Teď se dostáváme k té trošičku ožehavé poslední fázi, a to jsou finance. Protože my jsme si ukázali, že můžete sledovat i finance. Za odkazy se neplatí, jsme si řekli v ideálním světě, ale tam my nežijeme. Takže za finance se občas, respektive za odkazy se někdy může i platit, že jo? Stává se to. Stává se to, občas. Stane se to, no. Máte u nějakého klienta nastavený třeba budget na měsíc, který byste měli proinvestovat? V podstatě u všech, pro který děláme link building, tak máme vždycky nějaký měsíční omezení nebo nějaký... A předpokládám, píšete si to někde... Nějakým Excelu si to evidujete? Tohle zrovna my si evidujeme v Kolabimu. Tohle si evidujeme v Kolabimu. No tak jsme se trefili, tak to jsem moc rád. Tak přesně na to je tady tenhle ten pohled, což ve starém Kolabimu nebylo. A tady máte vlastně možnost vidět v grafu, zdali vyplníte ten rozpočet, který jste si tam stanovili. Respektive veškeré pohyby jsou vidět potom tady v tomhle tom grafu, když si přidáváte vlastně finance, že máte nějaký rozpočet na ten link building a potom evidujete platby, což je vidět třeba tady, kde jsme opravdu v minulosti platili za některé zpětné odkazy, tak se vám to vlastně počítá do toho celkového rozpočtu a vy vidíte, zdali ho plníte nebo ne. Z tohoto samozřejmě je opět možno udělat export, takže máte k dispozici i ten finanční přehled právě nad tím, jak plníte ten rozpočet na link building nebo ne.